Systémy suché výstavby Knauf jsou pro nízkoenergetické ekologické domy ideální variantou. Pro své zpracování nevyžadují prakticky žádnou vodu a i díky tomu se velmi rychle a jednoduše montují. Důležité je, že jsou i lehké při špičkových tepelně i zvukově izolačních vlastnostech. Předsazené stěny Knauf se někdy taky nazývají suché umítky. Představují ideální a v podstatě také jedinou možnost vytvoření hladkých stěn nízkoenergetických domů. Kromě toho, že zlepšují tepelně izolační, zvukové a požární vlastnosti obvodových stěn, ukrývají i veškeré rozvody instalací, nosiče WC, umyvadel a podobně a představují ideální konstrukci pro skrytí parozábrany. Základem konstrukce jsou CD a UD profily Knauf, to jsou ocelové profily, přikotvené po 1,5 metru ke stávající stěně přímými závěsy. Tloušťka předsazených stěn je od 40 do 52 mm. Na vzniklou konstrukci se podle požadavků montují různé druhy sádrokartonových desek. Například Knauf White v případě montáže v obývacích pokojích nebo v dětských pokojích, Knauf Red v případě protipožárních konstrukcí nebo Knauf Green pro koupelny a WC. Povrchy předsazených stěn lze následně malovat nebo obkládat. Problémem není ani zavěšení kuchyňských linek a podobných předmětů, protože při použití standardně dodávaných moždinek do dutých stěn je jejich únosnost 30, respektive 50 kg.